Další Before the Clash, Tyson versus Shelby, což bude docela zajímavý, si myslím. A Alex Zach versus Kevin Dužda. Já mám u Alexe Zacha jeden takový problém. Já jsem teďkom viděl jeden jeho reel, který asi smazal, protože jsem ho už nebyl schopný dohledat, kde řekl, že konečně ho pustili do kasína, všecko vsadil na červenou a jde vyhrát. Jako really? Máš to zapotřebí? Ale v pohodě, dobrý. OK, jdeme na to. Přátelé, dobrý den, vítám vás u dalšího dílu pořadu Before the Clash. Jako vždycky se hlásíme z duplexu, z toho neznám. Nemají nějaký moc kvalitní zvuk? Nějak na tom zapracovali? Zdravím samozřejmě už klasicky streamery, kteří nás streamují, MGho Fitmana, Jenise a Opata. A taky zdravím. To by mě zajímalo, jestli třeba ještě příští týden bude toho Opata zdravit, protože já jsem fakt zvědavý, jak se ta kauza jako vyvrbí, jak to půjde. Posuneme se, nebo vrátíme se zpětně trošku ještě k tiskovce, která proběhla už měsíc zpátky zhruba tady v duplexu. Jaké byly, Alexi, ohlasy na to, že máš další zápas a konkrétně proti Nováčkovi z Ostravy? Tak nikdo ho samozřejmě neznal, že jo, protože tady bude poprvé není absolutně známý, ale jedna věc, co na tom byla fakt špatná, je to, že jsem měl ruce za zádama a byla to totální sabárna. Kdybych měl ruce nahoře a napálíš mi přitom, šur, kámo, drak, ale když mám ruce takhle, ale máme úplně dole, kamaráde, největší srabárna a vraždí. No, jo, jo, dobře, ok, jasně, hele, nebreš nad tím, Alexi, ježišmar, jsi velký fighter, velký kluk, velký motivátor a pak si budeš stěžovat? Jo, tak podpora byla velká, přeju mi výhru, všichni mě, rodina, kamarádi. Tak asi by bylo docela blbý, kámo, kdyby za tebou přišli kámoši a řekli ti, hele brácho, ty to prohraješ, ty tam ani neléz, tyjo. Řekni divákům, a vlastně i mě, protože já sám to pořádně nevím, s kým trénuješ, kde trénuješ? Ale trénuju s Honzikem Kabrhelem, Janem Berákem a mým kamarádem Honzou Zaňkou v Roudě. Mě by vždycky, já vždycky, když vidím Alexe, jak takhle jako stojí, mě by zajímalo, co dělá, jako jestli předvádí ty svý svalečky a flexí tam, jako nevím, proč to dělá, ale mám pocit, čím dál tím víc z něho mám pocit, jako z Alexe, a nic proti nikomu, nechci nikoho urazit, ale čím dál tím víc mám z Alexe pocit takové jako arogance a namyšlenosti. Budeš to tát názem, protože v postoji máš strach, co? Kamaráde, nemám v postoji strach absolutně. Co ty můžeš být rád, já jsem to s tobou vzal v MMA, protože nikdo se s tobou nechtěl vzít, víš? No nechtěli, ale víš, jakého důvodu? Bylo mi tě líto, víš, chtěl jsem, ať si vyděláš nějak... Ježiši Kriste, ten Borec nemůže být tak tupej, že ne? Ty peníze. Chceš divit, já si teďkom normálně postavím, jo? Co začíná? Budu tady k tobě, ano, moje, pojď, vrať mi tu facku. Ty to facku nemůžeš, vrať mi. Ne, vrať já se nebudu chovat jako... Dívej, já ji dám tež, za zadama, vrať mi. Udělej to znova, já to nebudu dělat, nebudu schovat jako ty. Jo, dobré, okej, okay. Nemáš na to vajca. Ježiši Kriste, to je normálně IQ, takže by mohl možná nastoupit do první třídy. S kým by jsem chtěl jít? Tak chtěl by jsem asi jít s Johnnym, nebo s Patrickem Corleonem. Počkej, ty si fandíš na Alexe Zacha, a pak by si chtěl jít s Johnnym nebo s Corleonem. A nepřijde ti to jako krapítek nefér? Jako... Jestli, anebo jestli v obráceně Patrick Corleone je soupeř na jeho úrovni, tak by si asi na toho Zacha neměl moc fandit. Ale já osobně teďkom u Before the Clash cením tu změnu mikrofonu, že dali ty headsety a ten zvuk jako milionkrát lepší. Dobře, tak tímto uzavřeme první část dnešního Beforu a posuneme se. Toto je asi jeden z nejnutnějších Beforů celkem. Byl jsem fakt hodně zbytej v boxu. A ty jsi tehdy ještě netrénoval vůbec? Ne, vůbec. Já? Nikdy jsem se nepral v životě. Tak byl jsem jenom tam a fakt mě jako hodně zbyl v tom boxu a já jsem prostě jako pak skončil, man jsem se rozbrečel a jen jsem na to koukal a říkal jsem si, to není možný, kámo. Nemůžu být takhle zbytečný prostě v realitě. To tady je něco špatně, kámo, to mě nějak sedí. Počkej, počkej, člověk, který se neumí prát, je v realitě zbytečný. Nechtěl si říct třeba marnej? To bylo jako docela takový blbý, tyjo. Tajsne, druhá otázka na tebe. Šel by si do zápasu, kdyby si šel ty proti třem soupeřům, nebo do něčeho podobného? Jo, proč ne? Já jsem pro všechno. Takže jako určitě jo, záleží co, jak, s kým. A co, jako no, asi byš... Tyson versus celý deathmatch. Všichni ti pincásci, víš ne, tyjo. To by bylo dobrý, to... Tak možná tu otázku položím jinak, abychom těm mladým klukům, a nebo i holkám samozřejmě pomohli, jak najít ten důvod, proč něco změnit. To je strašně jednoduchý. To ti řeknu sám bez Zacha. Drž si tělo ve fyzičce, drž se v kondici a pak si klidně hraj hry,
Jako, co na to chceš říct? Nebuď lopata, která dělá jenom jednu činnost, a to je hraní her, protože to hraní her, jestli tě někdy uživí, což je vysoce nepravděpodobný, tak tě neuživí celý život. Takže makej na sobě, makej na všem a tu hru měj víc jako relax a víc jako zábavu, než jako práci. Jdeme na první telefonát dnešní. Haló, haló, slyšíme se? Haló, dovolal jsem se do Clashe. Ano, je to tak, jsi ve studiu živě, jak se jmenuješ a odkud voláš? Baris by mohlo odejít, vole, od toho přenosu. Jmenuji se Kuba, jsem z Prostějova a mám otázku na toho Kevina Duždu. Ano, poslouchá tě. To mi bylo jasné. Prostějová. Hej, proč, kámo, toho Alexe tak podceňuješ, když on toho má tolik za sebou a ty, a jakoby ty prostě skoro za sebou nic nemáš. Ten Alex toho má za sebou oproti tobě, jakože hodně, jako mě zajímá, kámo, proč tě tak podceňuješ, víš co? My boy. Já ho nepodceňuju. Ale věřím si, věřím si. Ty ho nepodceňuješ, ale ty mu jak největší moč, kámo, dáš na stardownu fasku, když má ruce to, když má ruce. Ježíš, já zase to vytáhnem, tak je to tam znovu, já jsem to říkal. Slyšíme se? Haló, zdravím, tady v Prahy mám otázku na Kevina. V jakém kole si myslí Kevin, že prohraje? Jako, bylo to bezcharakterový, ale zajímavý jsi to udělal. Jako nehledě na to, jestli mě to bolelo nebo ne, což bolelo, tak... A znovu, Ježíši Kriste, proč furt probíráme tu facku? Teď už jsme skoro na konci, teď jste u telefonátu, za chvilku jdete na stairdown. A oni jsou furt zaseklí u té facky, ty vole. Zajímavý to bylo. Školiv bez charakteru teda. Tak, jdeme na... Už ses vybračel, Alexíku. Mě na facku, vole. Tak mu, vole, v ringu ustřelíš hlavu, no, bože. Ježíši Kriste. Jsme téměř u konce. Pojďme se posunout ke stairdownu, vemte si každý hurá. Počet svou židli. Hej, dneska výjimečně říkám hurá, konečně, tyjo. Tak co, zkusí Dužda zase nakouřit za chám? Tak, pokud jsme ready, tak začneme stairdownem mezi Tysonem Škopem a Shelbym Hospodářským. Pánové, pojďte do prostřed. Díky, borci, můžete... OK. Hele, k tomuhle zápasu oba dva borci na mě působí absolutně skvěle. To si myslím, že bude výborný fight, dobrá štípaná, bude to zábava. Ani jeden z nich nepředvedl, že by měl v hlavě seno, ani jeden z nich nepředvedl, že by, no, teda, ne úplně, jenom seno, tak. Ani jeden z nich nepředvedl nějaký cringe. A tohle si myslím, že bude fight dost na úrovni. A to, že chce Shelby zbít Dana Bayera, mě taky docela překvapilo, ale já jsem to říkal už předtím ve videích, že Danovi nežeru tu pozičku toho pokornýho chlapečka, víš? Non-stop ublíženýho. Pojďme. A druhý dnešní stairdown, Alex Zach a Kevin Dužda. Tak co, přiletí to? Já tě vidím. Zřím tě. Tak pojď. Tak, a co se týká Alexe, Zacha a Duždy, Kevča. Kevča je strašně namachrovaný, Kevčovi chybí něco, jako ale abys mu to machrování věřil, abys mu to machrování žral, aby to byl takovej ten level, jakože si řekneš, tyjo, ten toho Zacha rozdupe. A Zach je zbytečně ublížená vločka. Půlku beforeu řešit, že dostal facku a že to bylo zlý. Proč? Tak seš snad motivátor, seš člověk, který ostatní má táhnout nahoru a sám se držíš někde na dně. Já jsem dostal facku. Já nevím, jako. Jinak Zach a jeho hrátky se skleničkou upoutali snad každýho, což je takový docela zajímavý. A v tomto případě teda vím, komu budu fandit, byť mě jako trošičku štve, protože má takový ty svý pózy furt tak stejně budu fandit Zachovi, protože Dužda je sympatický, asi tak jako když někdo vrazí vidličku do chrbátu, jo, a přesně do toho místa, kam ty nedošáhneš a proč se tam jenom zavazí, tak to přesně je pro mě Dužda, je otřesný, ty vole, Kevča. Ale, no, tak jo, no, tak prostě jo, fandím ublíženému Zachovi, no. Přátelé, děkuji i vám za sledování dalšího Before the Clash. Stále probíhá taky spolupráce mezi spolkem Dortem proti rakovině a Clash of the Stars.
Výborně, tím bych to asi ukončil. Dortem proti rakovině je to nejlepší, co se v Clashi kdy objevilo. Já bych teďka řekl nejradši, hele, budu v Praze a budu stát v rohu jednoho fightera. No a nebo je taky docela možný, že budu sedět tady a budu to komentovat. To se nechte překvapit. Já se s tím takým s váma loučím. Přijďte za náma live na Twitch, je tady 200 lidí. Je tady 200 lidí? Jo, vidím dobře i bez brailí. Super. Čekněte mi kofi a na YouTube budete odběr, like a sdílejte tohleto video. Mějte se krásně. Čau.